den, vítám vás dneska u rozhovoru s Lidí Kašparkovou, její 103 let a budu se s ní bavit o vodě v současné době a v minulém. Dobrý den. Dobrý den. Jakou vodu pijete, balenou nebo kohoutkovou? Kohoutkovou. A proč? Protože vám víc chutná nebo nevím. No, to nemusím kupovat. No, to taky. No, to je logické. Řekněte mi, jakou vodu jste pila, když jste byla mladá? No, ze studny. A vy jste pro ní nějak chodili, nebo? Doma jsme měli na dvoře studnu a tam se spustil na doba po řetěze a vytáhla se ta voda nahoru. Aha, dobře. A kdy jste ochutnala první balenou vodu? Nebo kolik vám bylo let, nemusíte přesně. Možná 90. Už? Bylo mi řečeno, že jste byla měla statek, ať vaše zvířátka tež pily tu nějakou vodu, nebo byla tu vodu ze studny, nebo byla ještě nějak jiná? No, ze studny taky. Všichni jste pili stejnou vodu. No. Dobře. Kdy jste ochutnala první takovou limonádu, jako šťávu s vodou? No, limonádu možná v 8, v 10, jak přišel strýček, koupil limonádu. A pamatujete si třeba jakou chuť? Malinová. Ta je nejlepší. No. A máte někde tady kolem svého domečku někde něco s vodou? Třeba nějaký nádrž vodní? Vodní nádrž, jestli tady někde máte poblíž domečku. Vodní nádrž? No dolů je v Proskovicích tam. Víš, jak je konečná autobusu a tam teče voda. A to je... Nádrž? No. Dobře. To je, tam teče pramenitá voda, že? Já nevím. No, to neznáš? Nevím. A která voda vám víc chutnala? Bublinková nebo nebublinková? No tak třeba Matonka teďka, nebo Magneska, no tak takové nějaké vody. To asi ve vaší době úplně nebylo, nebo jestli třeba někdo z vaší rodiny vám někdy dal ochutu na třeba perlivou vodu. A tak jako dítě ne, ale teď na staré roky aj jakási voda se kupovala, ale... Já si nespomenu, která. To nevadí, nám stačí jenom tohle. Děkujeme za rozhovor.